Zara Finstel startovala jako sedmá jeskyně úvodní soutěže nedělního programu meetingu Prague Playoffs v pražské O2 aréně a jako první přivezla nulu, takže první komentář. Vůbec jsem to nečekala po předešlých kolech, protože se nám za stolik nedařilo a neměla jsem z toho tak dobrý pocit, ale myslím si, že dnešní parkour nám sedl a užila jsem si to strašně moc. Před soutěží, která místa parkouru byla ta nejsložitější, na které bylo potřeba si dát největší pozor? Nejsložitější byla celá linie s trojskokem, což znamená vlastně obě dvě vzdálenosti na jeden svalový a hnedka následovně prk, na kterých jsem se bála, že by mohly spadnout a tam je buď pět hodně vnitřním obloukem nebo šest vnějším, tak tam to bylo pro mě nejtěžší. Ve startovním poli ještě další 30 dvojic, kolik se dá očekávat, že těch nul do rozeskakování bude? Já si myslím, že určitě 10 dá to startovní pole. Tak hodně štěstí. Děkuji moc.